jedna, jedeme. Stopky teď. Vypadá to dobře. A už to vypadá špatně. Asi dobře. A je to blbý. Nej to dole. 6,6. Hele, teď se od něho vyrojily nějaký předměty. To jsou asi pantofle, ne? Co tam plavou jako lodičky. Když už jsme u toho, tak my dneska samozřejmě během toho dnešního odpoledního programu uvidíme lodičky na dálkové ovládání. To rozhodně bude příjemné zpestření. Teď vidíte lodičky na manuální ovládání, jsou to Tondovy žabky. Tondo, asi tam budeš muset jít do té vody, jinak to nevidím. A nebo se na to vykašli, hele. V obchodě za vše 39 tam koupíš taky takový. Tam je to úplně v pohodě. Ještě jednu a bude to ready. Máme z toho v obchodu taky, hele. Pojďme se podívat, hele, ať se koukám, jak se koukám, tak Tonda Chalupa byl poslední borec nakonec a my jsme se nedočkali, nevím, jak je to možný, ale my jsme se fakt nedočkali toho jedince, který by přejel pozdětínskou lávku. Hele, mám tady nějakého odpovědného pořadatele v tuhle chvíli. Hele, pořadateli, prosím tě, změnili jste na té lávce něco, co je tam třeba jakoby zrádnější oproti minulýmu roku? Trošku se to upravilo, ale žádná zásadní změna u toho nebyla. Takže... Já právě koukám, jakože ten terén a vůbec jakoby to nahnutí, zakřivení lávky, všechno je stejný. No je to divný, že se nám to nedaří. Je to zvláštní, možná se nám zadaří v druhu.